Já vás zdravím do dalšího nového videa. Dneska máme školní akci, školní ples. Máme po 3:30, začínáme ve 4, hrajeme do 5:30. Takže tady tak, počítač, kabely, zásuvka, tady je naše zázemí. Už tam přicházejí lidi. Tady to máme ukázku a až začneme hrát, tak si dáme celou akci. Tak jo, začneme.